Já bych vám rád ukázal v podstatě, co se teď řeší kolem design systému, prošel nějakou historii a vůbec kam nás díky tomu, že design systémy řešíme, kam nás to vlastně může posunout, ať už v designu, tak i ve vývoji a ve frontendu a v technologii obecně. Já jsem Honza Toman, tady mě můžete sledovat na Twitteru, pracuji v Kivicom asi rok, kde v tuhle chvíli vedu tým, který tvoří a udržuje design systém. Kolem webu jsem tam asi 12 let. Pracoval jsem dlouho v Technium Center v médiích, kde jsem byl jako vývojář, asi 6-7 let, frontend. Potom jsem byl rok v iSportu jako designer a ještě tam chvilku dělal product management v médiích. A teď jsem poslední 3-4 roky jako designer. Já bych celou tuhletu prezentaci asi zaobalil okolo softwarové krize. Ví někdo, co je softwarová krize? Slyšel někdy ten pojem? Softwarová krize byla definovaná někdy v 70. letech na konferenci NATO, která se věnovala software engineeringu. A v podstatě to bylo o tom, že technologie se posouvá strašně rychle a neexistují kvalitní vývojář nebo neexistují standardy a procesy okolo vývoje softwaru, takže se čas prodlužuje, tím se prodlužují projekty, tím se zhoršuje kvalita, blbě se to udržuje a všechny tyhle ty problémy najednou. A zajímavé je, že to je 55 let zpátky definovaný a mám pocit, že ten problém stále řešíme. A já jsem narazil na kvůře na tenhle ten krásný citát, nebo tuhle tu krásnou reakci, kde někdo říká, že pokud to je krize, už 50 let, tak to není moc krize, ale je to trošku aktuální stav toho, jak to vlastně funguje. A s tím se dá vlastně souhlasit. Nicméně pokud něco trvá dlouho, dají se v tom hledat nějaký vzorce a nějaký paterny v tom, co se opakuje a co tam vlastně trvá tak dlouho. A někdy 10 let potom na tu, v 80. letech, vyšla tahle ta krásná knížka. To je od architekta Christopha Alexandra. Je to hodně o paternech v architektuře, ať už různých, nevím, kachlíků a tvarů budov a všech těch věcí. Nicméně je to brána jako taková bible pattern language. A pomáhá v tom vlastně, nebo obecně říká, že v každém prostředí se vyskytují paterny, které se dají hledat a problémy, které jsou všude opakovaně. A pokud jsou tam ty problémy opakované, tak se dá hledat i řešení, které se vyřeší jednou a může se používat dlouhodobě. Když proletíme dalšími desítkami let, tak se objevil web, objevilo se nové technologie, web se stále vyvíjí, není měsíc, co by se neobjevil nový framework, který tady React, je tady Vue a tak dále. Za půl roku tak bude vlastně něco nového. A tohleto zesložitování není jenom ve vývoji, ale i v designu. Co je super, tak někdy kolem roku 2007 si lidi začali uvědomovat, že modulární přístup není jenom z vývojářů, protože vývojáři to mají trošku v sobě. Vy si jako mantu trošku opakujete princip DRY, anebo byste měli možná spíš, don't repeat yourself, abyste psali modulární kód, který můžete znovu a znovu použít. Designéři tenhle ten problém řešit nemuseli a ve spoustě firm řešit nemusí, protože často prostě se řekne, OK, jsou 3 roky od posledního redesignu, pojďme to celý změnit kompletně. Co se stane je, že se nikdo z těch designérů nepodívá zpátky a vytvoří něco úplně novýho. Což se úplně nedá ve vývoji. Furt tam máte nějaký funkce a vy to musíte nějakým způsobem naimplementovat. Což je podle spousty designérů trošku váš problém. Díky. Já nemám to názor. Nicméně v roce 2007 se objevil tenhle ten krásný web, který začal popisovat, že jsou složitější problémy na webu. A že tam je možné najít paterny a začal nejenom ukazovat, jak ty paterny vypadají, login a tak dále, ale i vysvětlovat, proč používat právě tyhle ty paterny. A tohle byl takový krásný základ dokumentace designu, kdy se lidi uvědomili, že se s tím něco dá dělat a že to nemusí řešit stále dokola. Obrovský milník byl tohle, rok 2011, kdy Twitter vydal Bootstrap. Sranda je, že to vzniklo jako projekt na hackathonu. Což prostě mám pocit, že na hackathonu vznikají nejlepší projekty v poslední dobu. A za posledních 7 let je to pravděpodobně ten nejpopulárnější UI framework. Dokumentuje strašně moc různých komponent, modulů a těch věcí a strašně dobře se s tím
relativně dobře se s tím pracuje. A což dokazuje i to, že vlastně až po dobu materiál designu vlastně neměl moc konkurenci. Já jsem se koukal trošku do historie toho, jak vlastně celá ta věc kolem Bootstrapu vznikla. A tady Marko, to je designer z Twitteru, v podstatě zmínil, že to ani jako neplánovali, že až postupem času si uvědomili, že staví něco, co je víc než jenom interní jako framework, že to je vlastně jako nástroj a že tam je obrovský potenciál v tom, jak sdílet nejenom různé patterny napříč firmou, ale i nějaké designové procesy nebo vůbec procesy mezi vývojářema. A strašně moc začaly objevovat další UI kity na internetu pro Photoshop, pro Sketch, všechny možný tlačítka. A mám pocit, že i designéři začali trošku jako chápat, že modulární design je cesta, kudy se dá jít. To zhruba v roce 2013 sformuloval Brad Frost a vymyslel něco, čemu říká Atomic Design. Vymyslel, řekněme, schémy to vzal. A Atomic Design má spoustu problémů, o tom asi úplně diskuze. Nicméně se mu povedlo udělat jednu super věc, a to, že dokázal relativně laicky vysvětlit, že každý web a každá aplikace se dá rozdělit na menší a menší prvky, které se dají opakovat, protože když máte potom sadu ikon, jako tady, tak ty ikony můžete použít nejenom tady v aplikaci Facebooku, možná spíš Instagramu, ale můžete ikonky použít prostě i v jiných aplikacích, které právě vyvíjíte. A pokud to uděláte pořádně, tak je nemusíte řešit znova. A ještě tam mám jeden takový historický věc, a kterou jsem zmínil, a to je Material Design. To byl ten, myslím, první vyšel v roce 2014. Od té doby se hodně vyvinul. Tenhle ten rok měl obrovský release nový verze. A ten ukázal, že je tady obrovský prostor pro dokumentaci designu jako designu. Že to nedokumentuje jenom vývojářské patterny, ale vůbec i snaží se vysvětlit nějaký důvody za používáním barev, proč používat jaké barvy, jak je kombinovat a všechny tyhle ty věci v nějakým velkým balíku. A je to asi první věc, která vůbec jenom ohrozila nějakou jako dominanci Bootstrapu. Aspoň za mě. Když skočím do nějaké současnosti, tak aktuálně z okolo design systému, nebo pattern libraries, nebo style guideů, ať už tomu říkáte jakkoliv, řeší hlavně tyhle ty věci. Jedna věc je konzistence samozřejmě, protože je tady takový jako přesvědčení, že pokud máte něco konzistentního, tak vám to šetří práci. Řeší se hodně kvalita dokumentace a o tom, jak efektivně dokumentovat, jak to používat. Obrovský téma je sdílení mezi platformami, i proto se objevil React Native. Někdo se s tím experimentuje, nevím, jestli někdo zkoušel React Native tady. Jeden, dva, pár lidí. A co si o tom myslíte? Funguje to? Dá se to fakt takhle přenášet? Jo? OK. Tak takové věci se bude objevovat čím dál víc. Obrovsky se řeší dlouhodobá udržitelnost, protože tím, jak se teď objevilo strašně moc design systému, tak všichni jako vytvořejí a za dva roky zjistí, že vlastně nenaplánovali si, jak je budou udržovat, tak je budou vytvářet znova pravděpodobně. A samozřejmě tvorba design systému žere čas, žere to peníze té firmy. Takže se začíná řešit, jak vnímat nebo jak postavit design systém jako interní produkt, jak ho měřit a jak hlavně vyhodnotit, jaký přínos má pro ty firmy. Což je i ta ROI na konci. O čem se hodně mluví aktuálně je, že design systém má potenciál být takovým nástrojem pro změnu ve firmě. Tohle je krásná citace od IBM, že oni začali asi dva roky zpátky, tři roky zpátky, investovali strašně moc peněz do designu, ale jako úplný jako ale možná 15 designerů nebo nějaký takový šílený číslo a změnili kompletně celý procesy uvnitř firmy. A začali tvořit i design systém a právě pomocí nějaké standardizace, pomocí jakoby konzistence a nemyslím teď jako UI konzistence, ale konzistence procesu a komunikace mezi těmi rolemi, zjistili, že mají možnost ovlivnit ty procesy uvnitř té firmy a šířit nějaký design thinking nebo nějaké designové přemýšlení napříč celou firmou. Což je strašně zajímavý, si myslím. A i to je vlastně důvod, proč se objevuje každý týden nějaký nějaká nová dokumentační stránka s design systémem, která se snaží předhánět ty další a inspirovat další lidi v tom, jak to vlastně dělají a ukázat, jak fungujou. Pokud vás vůbec tohle zajímá, tak je to
super zdroj trošku unikátních informací, protože tohle vlastně poprvé ukazuje, že jak to funguje uvnitř těch firm. Ukazuje to nejen z pohledu designu, ale i z pohledu frontendové architektury. Protože hodně těch design systémů funguje jako open source. A dá se i podívat, jak to mají napsaný, což je fakt zajímavý, si myslím. Nicméně, co je společným patternem všech těch design systémů, a už se dostávám k té části, kam nás to celý vede. Za mě tím společným patternem je standardizace designu jako takového. A nejenom designu, ale i designových procesů. A jak jsem už zmínil, pro vývojáře je modularita naprosto běžná věc. A designéři tam ještě nejsou, často byla modularita vnímána jako nepřítel, protože to omezovalo kreativitu. Je to o tom, jak vnímáte kreativitu, ale bylo to tak stále, nebo možná to stále je vnímaný. A díky standardizaci designu se vlastně standardizuje strašně moc věcí. A tady. A v každém z těch design systémů, který se podíváte venku, který jsou venku, tak můžete najít zhruba 20-25 věcí, které jsou úplně všude. Jsou to barvy, typografie, jsou to ikonky, jsou to buttony, jsou to inputy, ale jsou to i věci okolo přístupnosti a použitelnosti. Jsou to nějaký pomalu návod, jak psát content, jak tvořit brand skoro, i v mnoha případech. A celý to dlouhodobě díky tomu vede k nějaký jako do lepší udržitelnosti. A já jsem v design system handbooku, který vyšel loni nebo letos od Envisionu, našel tuhletu část, kde se mluví o více konzistentním UX, mluví se o snížení investicí a zrychlení vývoje. A když se podíváme na ty důsledky té softwarové krize, na těch 6 problémů, které jsem tam měl, od vysokých nákladů až po neefektivitu vývoje, tak design systémy mají konečně potenciál vyřešit. Po zhruba 60 letech jsme našli něco, co nám může pomoct vyřešit efektivitu práce v rámci aspoň aplikací a webu. A díky tomu, že ty věci jsou standardizované, tak se otvírá prostor pro automatizaci. A tohle je to, kde si myslím, že to fakt začíná být zajímavý, protože když máte najednou 25 věcí, které jsou standardizované napříč celým odvětvím, protože všichni to řeší plus minus stejně, protože se inspirují navzájem, tak se s tím dá už nějak pracovat. Obrovský téma teď jsou design tooly, které jsou postaveny na kódu a nevykreslují pouze vektory. Teď asi největší hype je kolem Framer X, protože do toho hází React, samozřejmě UX Paint se s tím taky snaží. Jsou fakt zajímavý další tooly, které vypadají, že mají potenciál i Framer vůbec ohrozit. A díky tomu, že máme kód v designovém nástroji, tak máme několik výhod. Jedna věc je samozřejmě předávání podkladů mezi designery a mezi developery. Zároveň taky designéři nemusí se učit něco nového a můžou dál pracovat v nástroji, který vlastně stále vypadá jako sketch ve výsledku. Což je to, co vlastně nikdo nechce, učit si něco nového. Všichni říkají, že jo, ale až to není. Díky ale Coreu nám to umožňuje i dělat mnohem flexibilnější layouty. Už můžeme mnohem efektivněji zdesignovat i pro různý viewporty, protože už to není jenom malý iPhone a velký desktop. Když se podíváme na Android, tak tam to jde do úplně jiných šířek a optimalizovat věci pro jednotlivý viewporty je trošku neefektivní. Zároveň nám to pomáhá mnohem líp skládat layouty, mnohem líp pracovat s layoutem a využívat třeba i sílu technologií jako je Flex nebo CSS Grid. Přímo v nástroji v designu a díky tomu si i designéři maličko můžou osahat, jestli je to vůbec možný nějak jednoduše udělat. A já neříkám, že to nešlo ve vektorových nástrojích, ale bylo to trošku komplikovanější. Co je ale velký game changer, jsou komponenty generované z kódu. To je něco kolem čeho celého postavil Framer X vlastně celou svoji kampaň. A tohle to otvírá spoustu nových možností. A největší, nebo já mám taky dva největší jako bolesti v design toolech, a to jsou tabulky. To nechcete designovat tabulku. A druhý jsou formuláře. Protože formuláře uděláte krásný rámeček, který je statický, ale jakmile z toho chcete udělat prototyp, který se má hýbat nebo nedej bože reagovat na nějaký data, tak je to fakt problém a není to vlastně možný. A i prototypovací tool jako Envision s tím furt dneska neumí pracovat. Díky kódu by to mělo být konečně možný.
A třetí věc, co vlastně teď zmínil, jsou práce s daty. Což tady je krásná ukázka od nějaký knihovny od Dropboxu pro Framer X, která pracuje přímo s překlady. A pokud řešíte multijazyčný web, tak víte, jak to může být náročný, aby ty designy ve výsledku potom fungovaly, aby to tlačítko, který funguje v češtině a v angličtině, fungovalo i v maďarštině, která má trošku jinou délku znaků, nebo slov spíš. Velký problém ale je, že ty nástroje na to nejsou dneska stále připraveny. Jo, jsou tady Framer X a tyhlety, ale všechno je to v nějaký betě. A ty týmy nechtějí čekat, protože je to brzdí. A díky tomu, že to musí řešit, vzniká něco, čemu se říká Design Ops, nebo Design Systems Ops, nebo Frontend Design Ops, nebo všechny tyhle ty názvy. A v podstatě cílem všech těch oddělení je poskytnout interní nástroje na to, aby designéři a vývojáři spolupracovali trošku víc efektivně. A zlepšila se vůbec jejich komunikace. Tady je další citace od Bena Wilkinse z Airbnb, který vede, nebo v té době vedl design tools v Airbnb. A kde si na nějakém meetingu uvědomili, že pokud je počítač schopný klasifikovat tisíce a tisíce znaků čínské abecedy, tak by neměl být přeci problém klasifikovat těch 150 komponent, které mají nadizajnovaných a standardizovaných. A když říkám standardizovaných, tak myslím mezi design toolem a kódem. Takže oni mají mezi sebou fakt jako jedna ku jedný. A pojďme si ukázat příklad. Nevím, jestli jste tohleto viděli. Kdo tohle viděl, tohleto video? Pár lidí. Oni experimentují s nějakým machine learning prostě věcí, která z nakresleného wireframeu dokáže klasifikovat, jakou komponentu ten designer myslel, protože obdélníček přeškrtnutý je vždycky nějaká fotka. Tím pádem se to dá porovnat s komponentou v designu. A pokud víme a máme navíc vazbu mezi design komponentou a kód komponentou, tak jsme schopni v podstatě z jednoho jednoduchého wireframeu nakreslit nebo poskládat template celé stránky. To, kde to šetří ten čas, je asi očividný. Designer na to vlastně nemusí pořádně šáhnout v nějakém design toolu, není tam žádný zeppelin a žádný prostředek, kde může vzniknout strašně moc miskomunikace a developer nemusí řešit kopírovat někde kód od někud a skládat ty komponenty dohromady. A to, co se musí udělat, je vyřešit, jak se to bude chovat, jaký budou ty interakce a jaký funkce to bude mít. Tím pádem jakoby ušetříme třeba 50% nějakého času, co jsme museli na to věnovat a můžeme tenhle ten čas věnovat tomu, že třeba napíšeme funkční testy, protože na to máme najednou čas. A už tohle to vypadá trošku jako budoucnost za mě, a je to furt v experimentální rovině, ale kam až to může zajít? Slyšel někdo pojem generativní nebo parametrický design? Asi ne. To je takový krásný diagram. On má tady diagramy. Ale fakticky to funguje tak, že se počítači nějakému algoritmu poskytne sada parametrů, ten vygeneruje hodně neomezené množství variant a designer nebo nějaký další člověk potom díky svému asi spíš jako, co slovo, díky svému skillu rozhodne, která ta varianta je nejvíc vyhovující pro ten daný use case. Protože to ještě nejsem, aby to rozhodoval počítač a doufám, že tam nikdy nebudem. A pojďme se ukázat na jednoduchým buttonu. V podstatě každá hodnota v buttonu se dá parametrizovat. Těch hodnot není až tolik, je to velice omezený počet hodnot. Tady třeba pod button je asi 8, možná tam může být dalších 6, nějaký border ještě, může tam být nějaký stín. A fakticky, když se takhle parametrizuje button a prožene se nějakým algoritmem, tak ten algoritmus může vygenerovat 60, 80, 300 různých buttonů. A pokud na to máte připravený ten design systém, tak bez nějaký velký práce ho můžete v podstatě customizovat nebo dělat různé šablony pro něho. Jinak tohle je ukázka něčeho, co nám třeba umožňuje náš design systém v Kiwi měnit právě batony a vůbec všechny naše komponenty pro různé brandy. Ten potenciál je tady obrovský například pro agentury, protože, jak říkám, každý web se skládá zhruba z 20-30 stejných komponent plus nějakých custom komponent. Pokud vyřešíte nějakým poloautomatickým způsobem tyhle základní věci,
můžete ten čas věnovat něčemu jinému, třeba dalšímu klientovi. A najednou máte otestovanou solidní bázi nebo design systém pro design a pro kód a vlastně skládáte jenom velmi jednoduché stránky. Zároveň to dává obrovský prostor pro personalizaci, protože když třeba jako jeden z parametrů zvolíte, že děláte web nebo klienta, který potřebuje interní nástroj, tak zvolíte, že celý UI má být víc kompaktní. A celý se to může zmenšit a je to vlastně velmi jednoduchý. Ono to jde ještě dál. Tohle to je ukázka nějakého generování layoutu pro nějakou prezentaci, kde ten algoritmus vlastně pracuje s daty, kterým tam dá uživatel a on mu nabízí různé varianty toho designu, jak to může používat. Dokonce mu nabízí i nějaký jako další nápady, aby mu rozšířil, aby to nemusel generovat sám, ale ukáže mu, co všechno je možné s tím. A on už to pak maximálně doladí pomocí svého grafického světu. A tohle je v podstatě možný díky tomu, že máme standardizované komponenty, patterny a layouty. A já jsem viděl přednášku v březnu od Airbnb, která mluvila právě o parametrickém designu a s čím experimentujou. A jejich myšlenka jde mnohem dál a tohle za mě je hodně velká budoucnost, ale oni by rádi chtěli vydefinovat problém, jako v tom prvním sloupečku. Ten problém by byl změněn na nějaký pravidla a nějaký parametry a díky tomu by si nějaký algoritmus vzal ty nejvhodnější komponenty a určitý stránky, jako například obchodní podmínky, login a takové věci, co nikoho vlastně nebaví úplně řešit, by vyřešil za ně. A designéři by se mohli věnovat tomu, a vývojáři samozřejmě, aby zlepšili tu user experience celého toho produktu a věnovali se věcem, na který předtím třeba nebyl čas a nebylo potřeba mnohem víc lidí. Ale tohle to za mě je tak 15 let plus, ale uvidíme, bylo by to super. A mým posledním slidem je citát od Marilyn Monroe, že tady není limit nebe, ale že jenom to, co my si dovedeme představit. A o tom to přesně je. Krásný, že? A nicméně o tom to přesně je, protože pokud máme vyřešené ty základní věci a máme to standardizovaný, tak už není tak těžký přemýšlet, co se s tím všechno dá dělat a jak ty věci automatizovat a jak si ušetřit další čas. Já bych vás ještě rád pozval na náš Design System Meetup. My to máme teda v Praze teď v říjnu, v listopadu bude znova v Brně. A vystoupí nám tam designéři ze Social Bakers a z Moneta Money Bank a budou mluvit o tom, jak oni pracují s design systémy v rámci jejich procesů a všem jim to šetří čas. Děkuju moc, sledujte mě na Twitteru a dejte se, jestli vás něco zajímá.